Dobrý den a ahoj. Zdravím všechny moje příznivce, kteří sledují má videa. Dlouho jsem se neozvala, takže jsem pro vás připravila teď do zálohy pár uh, videí nových. Dneska jsem si pro vás připravila metalické barvy, odlevání metalických barev, tak snad se vám to bude líbit. Zvolila jsem, uh, co jsem měla, zásoby. Tady už vidíte, jak je namíchaný, kelímek plný. Možná se divíte, že na tom plátně, tak jsem tentokrát ty barvy jenom tak rozhodila, rozházela. A jsou zaměně takto rozlité. Nedělala jsem bílý podklad, chtěla jsem zkusit opravdu jenom ty pigmenty těch metalických barev. Dokonce ani v mém videu tentokrát neuvidíte, jak je zvykem, tak míchání barev. A to z jednoho prostého důvodu. Metalické barvy tak mají úplně jiné složení. Mají takovou hustější strukturu z toho důvodu, že tam je hodně toho lesklého pigmentu. A jelikož jsem použila medium um, Liquitex, ten je poměrně hustý, takže vlastně ten poměr, který děláme u litých obrázků, že dám jeden dílek akrylové barvy, potom dva dílky média a pak už jenom případně zahušťuji buď lepidlem nebo médiem přímo. A když je to moc husté, tak dávám vlastně přidávám vodu. Někdo přidává destilovanou, já dávám momentálně obyčejnou. Jinak při tom samotném odlévání, tak vlastně vidíte, že ta technika se neliší od našich klasických barev. Jediné, v čem je rozdíl, tak je vlastně volba, volba těch barev. A ono to skoro vypadá, že se jakoby slévají. Ta pigmentace není, není tak ostrá, takže ty metalické barvy trošičku jinak reagují. A jak jsme se bavili o přidání té vody, tak tady to bylo poměrně důležité, protože ten liquitex vlastně s tou metalickou barvou byl dost kašovitý. To jste viděli hned v úvodu. Když jsem tam lila na to plátínko bílé, teprve tu zlatou, tak jste viděli, že to je opravdu uh, hustější ta struktura. A v momentě, že do toho začnete přidávat vodu, abyste uh, to médium trošku zředili, tak vlastně přicházíte o tu, o tu barevnost, o ten efekt té metalické barvy. Takže tím jsem vám dneska nechtěla plést hlavu. Ale prostě, koho už napadlo pohrát si s metalickými barvami, tak jsem vlastně vytvořila za vás tento pokus, abyste viděli, že vlastně i volba jiného druhu barev tak vůbec není na závadu. Je to taky zajímavé, je to trošičku jiné na pohled. Nejsou to ty líbivé pestré barvy, na které jsme zvyklí. Ale sami vidíte, že ten efekt se samozřejmě vytváří. Není, není tak jasný. V závěru potom uvidíte, moc jsem nerozlevala ty barvy do, do boků, protože se obávám, že by se velice rychle ten obrázek jakoby stmelil. A tady už vidíte právě ty obrázky, jak. Ohromný rozdíl je, když ten obrázek nasvítíte. Takže vlastně tam jste ho viděli víceméně osvětlený večer a tím pádem dělal úplně jiný odlesk, než ve skutečnosti byl. Takže i to je důležité podotknout, aby vás to potom nemátlo. Až si budete chtít udělat takhle samý obrázek z těch metalických barev. A tady už vidíte vlastně, jak obrázek zůstal na denním světle. Takže tímto já se s vámi dneska loučím. Video bylo krátké, ale byl to takový pokus. Takže se budu těšit zase příště na vás a nezapomeňte dát odběr a like. Těším se, ahoj, Iva.